Lidi, vítám vás na mém kanále a dneska to bude ochutnávání bramburek, jak už jste, no, nemohli poznat vlastně, když jsem neukázal. Neukazuj to! Ale začneme teda od nejpálivějších po nějaký prostě tatárkový bramburky. Jo, a mimochodem jsem tady taky já, jo? Jo, to je jedu bomby. Já nejsem jedu bomby, mám nový kanál, tak drž. No tak jaké? A jako první začneme tím. Jo, můj kanál bude, můj kanál budete mít v popisku videa. V popisku. Takže jdeme na to. Jako první teda ochutná tady Eliáš. Takže nahážu. Počkat, já se nasadím klíčku. Žeru bomby. Dobrý. Jo, jsou to 99% pálivý, takže jsou to sírový a chalapeños. Můj jazyk. Ne, sám piju krvíko. No, nepijte energiťáky, děti. Můžeme, nám už je 18. Jo, nám je 25. No, tak okay. Tak tyhle byly docela dobrý. Tak kolik bramburků z 10 bramburků dáváš? Oni docela jako pálí, takže... No prostě pálí, no. Takže teď jdeme na Chio Intense, ty jsou... Ani nevím, kolik procent pálivý. Čili a limetka. A jsou dva dny prošlý, takže... Takže možná nebudou chutnat tak, jak mají. Okay, no. Hej, ale to spíš budou. Nekejvej na nás. Jo, jinak když tak, tam máte nějakýho psa, nebo jak se to jmenuje. Něco, co se nám tady posralo. A něco, co se nám tady posralo, no. Takže Eliáši. Jsou dobrý. Ty jsou dobrý. Ale furt se budu držet svých stronkách. Jako podle mě jsou lepší tyhle. Jo, takže já se napiju. Tam jsem. Držím. No dobrý. No a teď jdem na... Ne, ty hostkicový necháme na závěr. OK, tak hostkicový necháme na závěr. Takže teď jdem na Chio Intense Sour Cream To je... Já vám to přeložím, to je tatarka a herbs, nevím, co znamená nějaký bylinky. Asi jo, takže takhle to vypadá teda, kdybyste si je chtěli koupit. A jdem na ně. Otoč to. OK lidi, tak to se nám trošku nepovedlo. Fail. Takže tady máte bramburky, sežerte si je. Jo. No, nechci hodin takhle. Jo. Takže tady mám plátkovej koš, jo, abyste viděli. Tady ta díra je to, jestli vidíte. Tak a jdeme je ochutnat teda. Takže tady už máme díru. Ujdou. Ty ujdou, Eliáše. To musíš uznat. To jsou dobře dobrý. Jo, no. Takže tu ty ujdou. A tady teď máme nějaký smetana s cibulí. Jo. A máme tu hledej uvnitř jízdenky zdarma. OK, no. Tak. Třeba se nám to podaří a tady takhle vypadají. Jestli si je chcete koupit, teda bez toho provázku tady takhle. Tady mi ukážu. Tady se mi to nějak posralo. Ale to nevadí. Takže takhle vypadají bez toho provázku, ale tady se mi to trošku nevyvedlo. Hej, ale takže... oni to mají zrcadlově, že jo, takže. Oni to mají odpačný, že jo. No, nevadí. Tak si to přištěte. No, to je odpačný. Jo, je to smetana s cibulí. Tak to otevřu. Tak jsme to hodili do odpadkovýho koše. Počkej, a máme tu jízdenku. Jo, ukážeme, co... A jak vypadají.
OK, takhle. Detailní záběr. A vidíte, jak vypadají. Jo no. Takže, tak tu ty už dáme. Ujdou. A nejsou tak dobrý, jako třeba tyhle, anebo tyhle. Já mám strašnou dýmu. OK. Takže... Kamu, jas už odešlo. Teď byla taková jedna holka, která nás furt buzerovala. Mám říct její jméno? Jo. Karolina Pálková. Natočte na ní distrek. Jo. Distrek. Dejte ho na... No prostě streamujte distreky na Karolínu Pálkovou. Třeba... Čau, já jsem Kája, jsem těhodná náma, ale... To vypípněte. Tak, jo, ty jsem ještě neukázal, nebo ukázal, to je jedno. Jsou fromage flowery. To jsou, to je, tohle je... To je něco stejný, ne, jako... To je petržel a tohle je taky... Tohle, ty vole, no tak do odpadkovýho košíku. Tohle je taky... tohle je majoneza, tohle byla tatarka, tohle je majoneza, nebo úplně naopak. OK, no, takže tuto je skoro teda stejný. Ale tyhle si nechám u sebe, protože oni padou. Kam ty vůj, jak vládám. OK, tak to jsou první lejsky, které jsme tu teď načali. Ne, tady jsou ještě jedny, že? Jo, ale nepálivý. OK, tak takhle nějak vypadají. No, bez té díry teda. Chutnají dost zvláštní. Hodně zvláštní. No. Ale a jo, tohle byly poslední k těm hořčicům. Tu už jsem asi měl. Jdeme na ten humus, no. Takhle vypadá, když je chcete chutnat. Ještě nebo to bírají. Lidi, otevíráme legendární balíček. Aha. Tak ne. Mě ty lejsky, ty modrý, mi něco strašně připomínají. Jaké? Tak, legendární přichází. Neproskej to, ono to ne tady. Tak, ochutnávám. Neříkej mi svý pocity. Fuj. Lidi, to si nekupujte takovouhle sračku. Ty vole. Co to je? Kamo, chutná to jako když si dáte hořčici z peny, vole. Takovou zkaženou. Ty vole. Podívejte se, jak vypadají. Hnusně žlutý, úplně divný. Nekupovat. Jo, oni jsou dva dny prošlí lidi, jo, tak to berte z rezervy. No možná chutnej. Helejte, lidi, tu ty. Ty nejsou prošlí, tuty jsou prošlí, tuty. Kde mají datum? Jo. Tuty nejsou prošlí, tuty. Nejsou prošlí, tuty. Jsou, tyhle jsou. Ty nejsou prošlí, tuty jsou prošlí. Tuty jsou prošlí do 8.4. A tyhle taky jsou prošlí. Takže, dva dny, oni vydrží. Vy jste tyhle ty. No, ty ne. Libový. Takže, aby jsem to shrnul, tak nejvíc nám asi chutnaly tyhle pálivý, ale nežerte jich moc, protože jako... Pálí to hodně. Takže, počkej. Takže, první místo si od nás dostávají Lay's Strong pálivý na 99%. Druhý místo od nás dostávají Chio Intense. Tyhle. Třetí místo od nás dostávají Chio Intense Sour Cream. Tyhle. Čtvrtý místo dostávají Lay's Fromač. Pátý místo dostávají Bohemia Smetanový. A šestý nejrizikovější a nejblbější místo dostali. Dělej.
žádná reklama. Žádná propagace. Já jsem toho úplně moc. Tak a šestý nejblbější a nejhnusnější byly vroubkovaný hořčicový, který si nekupujete. Můžu je vyhodit? Jo. Počkejte, já to natočím. Takže lidi, tady vidíte, jestli to vidíte. Schováme okay. To pro bezdíjáky. Jo no. Pojďte za náma. Pojď tady to vysyp. No a zase jdeme zpátky, takže... Ne, krajíček, pozor, propagace. Nekupujte krajíčky, je to humus. Ne, je to dobrý, kecám. Dobrý lidi? Kupte si krajíčka, je to dobrý, pochutí. Takže... Teď se nám to možná otočilo. Ale to nevadí. Dobrý? No, když tak to spadne Zima. Prostě. Ty vole! Ty vole! To serem. Serem na to. Jo, takže... Hej, on je strašně vítr, jo, takže... Tady vidíte náš odpadkový koš. A my bychom se s ním... Prostě tady. Prostě to není vidět asi. Tady je to vidět lidi? Eliáši, je to vidět? Ne. O, tak nic lidi. Prostě. Tak. Já bych teď tam... Já to budu držet. Teďka obětujeme od každého jeden malej brambůrek. Aby taky něco chtělo. Takže jenom na brambůrek. Je tady. Tak teď půjdem. Tady od toho prosím nebudeme. Jo, jeden. Jeden malej. Třeba tenhle ten. Takže lidi. Lace strong. Padá do koše. Ale já ještě pošoupni to. No. Padá do koše. Tak. Teď. Padá do koše. Ale on se tam nevejde. Možná. Jo. Tuto padá do koše. Prostě. Lace Intense padá do koše. No, padá. Do kluby. Jo. Dívej. Padá do koše. Tak nepadá. A padá do koše. Tak. Počkej, dívejte. Takhle se na to musí. Hotovo. Takže lidi, já doufám, že se vám tohle video líbilo. V popisku máte určitě můj Instagram, Messenger. A můj kanál! Jo, Eliášovo kanál. Dejte mi odběr, lajku do toho videa. A ještě zvoneček. A po případě sdílení. A zdar. A mějte se bramburkově. Jo. A ještě jsem zapomněl dodat, kupujte můj merch od Vietnamců. Zatím, čau!